Pan Mokrý přišel na návštěvu za panem Suchým. Požádal ho o nějaké pití. Pan Suchý mu nabídl vodu. Něco tvrdšího byste neměl, zeptal se pan Mokrý. Jistě, řekl pan Suchý. Led. Co se mě týče, tak mám doma vodu, karob, přírodní kakao, praženou čekanku, 5 druhů čaje, mátu, řepík a další byliny. To bude Silvestr. Přeji vám klidný a střízlivý konec tohoto roku, nový rok i další léta. Mějte se hezky a střízlivě.